Dobré, dámy a pánové, připraveni? Tak jdeme na to. To znamená, máme tady komponentu, která se jmenuje example, ale já nechci, aby vypisovala takhle H1, to je trošku zvláštní. A já bych chtěl, aby tadyhle jsme si vytvořili proměnou, která se bude jmenovat title. Ano, bude to nějaký titulek stránky, nějaký nadpis, řekněme. A tady si dám můj první title, OK? A já bych chtěl tuhle tu proměnou použít tady uvnitř. To znamená, že já si tady dám třeba klidně H2, H1, to je jedno, a napíšu si tyhle ty závorky. No a tadyhle dovnitř tu proměnu, jak jsme si říkali, můžu dát, protože ta proměna vrací nějakou hodnotu. To znamená, že tady se vlastně objeví můj title. A nezapomeňte, že to example, tuhle tu komponentu máme napojenou do App.js. To znamená, že když se podíváte na stránku, a jenom refreshnu, tak vidíte, že tady mám můj první title. Ano, jenom jsme ji přepsali, nebo respektive propsali skrz proměnou title. OK? Dobrá. Takže to bychom měli. Ale teď je otázka, já bych tam toho chtěl trošku víc. Chtěl bych pod to dát tlačítko. Takže pojďte si pod to dát tlačítko. Já si dám, že je to type button. Tak a dáme si tady text změnit title. OK. Když se podívám, tak jasně vidím, že mi to potrhává, dobře. Proč myslíte, otázka za milion korun, proč myslíte, že mi to potrhává? No protože jsme si říkali, že v pravidlech je, že return umí vrátit jenom jeden tak a vy už tady máte dva, takže to se mu nelíbí. Takže to klidně takhle obalíme zase do divu a jsme ready, jo? Jsme v pohodě a vidíme, máme tady button. Tak, všijete si, když ten type smažete a refreshneme, jo, tak se vlastně nic nemění, to znamená, já si tam ten type, jak jsem kdysi říkal v tom jednom webináři, píšu kvůli tomu, že jsem prostě zvyklý si ho tam psát, takže já si tady nechám type button, aby jsme na ně mohli krásně klikat a teďkon, o co jde, to tlačítko nic nedělá. Nezapomeňte, že to je jedna komponenta, a to tlačítko jako, já bych chtěl, aby jsme dokázali, když na to tlačítko kliknu, tak aby v první řadě, jo, taková první věc, aby to něco vypsalo do konzole. Aby jsme prostě dokázali zachytit to kliknutí na tlačítko. Tak jakým způsobem tohle to uděláme? Událost kliknutí do buttonu dostanete tak, že tadyhle napíšete on click. A tadyhle napíšete tyto závorky. A jakmile na ten button kliknete, tak se spustí tohleto on click, to znamená nakliknutí v překladu. No a tady můžeme například hodit takovouhle funkci. Nebo napíšu tady kliknuto. Tak. Dobrá. Co tohleto vlastně znamená? Tady jednak. Když máte, vracíte jenom jeden řádek, tak tady nepotřebujete tyhle ty závorky, ano, ty tam něco zapotřebí. A takže to můžeme klidně takhle zjednodušit. Jinak řečeno, když kliknu, tak se do konzole vypíše kliknuto. Takže můžeme to zkusit. Klik, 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 jo, a už umíme zachytávat kliknutí na tlačítko. Super. Super bomba, úžasný. Ale psát to takhle je trošku nepřehledné, je to hlavně z toho důvodu, že si představte, když ta funkce bude mít víc řádků, nejenom nějaký jednoduchý konzolok, no tak to tady ty řádky natáhne a bude to vypadat hodně divně. Takže se to dělá tak, že vy tu funkcičku, tuhletu, asi přetáhnete sem a nějak si ji pojmenujete. To znamená, já ji třeba nazvu button handler. Uvidíte v praxi, že velice často se ty funkce v sobě mají to slovo handler, jakože to jak se to říkají na česky, jako že to vypořádává ten button, že se to jako v něj stará, jo? Takže zase napíšeme naši klasickou funkci. No, zase klasický zápis, stejně jako je ten example, nebo cokoliv jinýho. Takže zase máme funkci, super. A teď, co má udělat? No, tak má vypsat na ten konzolok, že jo? Jo, a tady já nechci tu funkci takhle přímo spouštět, já chci spouštět tuhle tu funkci, kterou máme tady nahoře, to znamená to button handler. Takže sem napíšete jenom button handler. Tady bacha na to, nesmíte tady psát závorky. Proč? Protože tyhle ty závorky okamžitě spouštějí danou funkci.
No, takže ono by to vlastně udělalo to, že si představte, že když to takhle teď refreshnu, tak ta funkce se už spustila. Jo, už je tam to kliknuto. Jo? A teď, když klikáte, tak se vám to nefunguje. Proč? No, protože už jste ji spustili. OK? A tohleto spuštění vy si tady jako odpustíte, že to takhle smažete a říkáte, ne, nespouští ji okamžitě, ale spustí ve chvíli, kdy bude kliknuto. To znamená, tohleto, oni tomu říkají jenom takzvaný pointer, že to jenom jakoby pointuje neboli ukazuje tady na tu funkci. A spouští se to tím, že dochází ke kliknutí. Jo? Proto tady nemůžete mít ještě to jedno spuštění pomocí závorek, protože ono by se to spustilo a vy pak říkáte, ta funkce se spouští a ještě jí spust kliknutím. Jo? A to už je trošku divný. Proto se na to zasekne a nefunguje nám to. Takže správný zápis je takhle. Takže když se teď podíváte na stránku, jak to funguje. Krása. Jo? Takže umíme zachytávat kliknutí na věci. Nemusíte to používat jenom u buttonu, dá se to použít prakticky na cokoliv. To je on click. Vždycky si stanovíte název funkce a tu funkci si tadyhle nahoře nadefinujete. A ta funkce může dělat naprosto cokoliv. Takže máme náš první event, naši první událost. Super. Je to asi nejpoužívanější událost, kterou stejně v Reactu najdeme, že budeme na něco klikat. No a v následujícím videu se zase posuneme o kus dál.